OK. Minule byla naše epizodka trochu kratší, to ale nevadí, protože dneska je tady hned další. Tak jdem na to. Takže minule jsme skončili uprostřed téhletý mise, že jo? Jsme měli spustit evakuační proceduru tady téhletý zdravotnické kliniky. Bylo to docela náročný ten minulý díl, proto jsem to taky ukatnul trošku dřív, protože moje psychické zdraví už to nezvládalo. Ale teď jsme tady, hned další den. Tak samozřejmě nezapomeňte dávat odběry, lajčičky, zvonečky, jak to znáte. Ať vám nic dalšího neunikne a jdem na to. Náš posvátný save. Rovnou tady vidíme pana Slintala. Doufám, že nedropne dolů. Pomalu. My musíme vlastně teď nahodit tady tu proceduru, takže tady je nějaký generátor. Na druhé straně je podle mě další. Jako fakt bych byl nerad, abych tady tohleto dělal jako dlouho, jo. Protože nechci úplně celou epizodu strávit v jedné místnosti tím, že budu nahazovat proceduru. Tak, tady je jeden generátor. Pana Slintala nevidím. OK, vidím. Cancel. Je hned tady. No a to nevadí, stejně to musíme udělat. Když chcípneme, máme save hned na druhé straně. OK, vypadá to, že mu je to jedno. Dobře, možná mu to není jedno. Jdeme. Jdeme. Biohazard. Jako Resident Evil Biohazard. Reference. Vědělo se, že Resident Evil 7 vyjde už 3 roky před rokem, kdy vyšla. Druhý generátor, nahoď to. Ještě jednou. Paráda. Já, jelikož vím, jaký to je zase, nebo jaký to bude kurva těžký, tak to znova savenu. Já to radši budu saveovat pořád. Pan Bobot. OK, vypadá to, že jde do prdele. Musíme, jo, ještě jsme to nespustili. Já teda jako doufám, že mě ten robot nečapne, ale jako svítily mu oči bíle. OK, je v pohodě. Dobrý. Je v pohodě. To je dobře. Au. Au. Ani. Nice, máme to. Máme to. Bacha na Slintálka.
Raz, dva. Dělej, sejvuj to, sejvuj to. Nice. Jsme v šachtě. Nebudu říkat, že to nebylo stresující, protože bylo. Mám taky zároveň pocit, že mám tako málo životů, potom co mě čapnul. Takže budu ready, když tak do sebe píchnout tu injekční stříkačku, která by mi mohla pomoct. A tohle vypadá, že jdu zpátky. To nevím, jestli chci. To asi nechci. Nezodpovědné je pryč. No, to jsem celý já. No jasně. To jsme zase uprostřed té místnosti. Tady nechcem bejt, jdem zpátky. To jsme tady špatně, to tady být nechceme. Žádný looty tady nejsou schovaný, bohužel. My musíme tako teda zpátky nahoru, já jsem tady splet ty šachty. Tady jsem špatně. Hello? Nerob, pane bože. Já mám na tohle fakt štěstí, ty vole. Ale dodžnul jsem ho. Doufám, že jsem to nezakřik. Zakřikávání je totiž moje specialita. On jsem nešel. OK, jde zpátky. OK, jde sem. I hlavně v klidu. Dobrý. Je v šachtě. Teď jsem chtěl říct, že je v šachtě a on to hned dropne. To si děláš prdel. Chtěl bych říct, že tohle jsem nečekal. A že jsem si trošku jako ukák z toho. Když to tak, jestli to tak můžu nazvat. Myslím, že ukáknout je hodný slovo. Pro tohle. Bacha. Slintálek. Bacha na něj. Do píče! Tak znova. Něco mi říká, že tohle bude víc než těžký. Zkusím se víc soustředit. Je bacha na šachty. No jasně. No jasně. Bacha na něj. Dobrý. Klid. Zatím jsem dodžnul všechny díry. Snažím se. Animace? Prosím, díky bohu. Pane bože.
Tohle byl zatím nejvíc stresující moment, který jsem tady zažil. OK. Tohle bylo dobrý, no. Já hlavně nevím, kolik mám životů, tak doufám, že nechcípnu na výpady. A jestli chcípnu, tak do sebe píchnu lékárničku a udělám to znova. Klidu, holka, vydrž. Nice. Jdeme. Nice. Tak, lídeček. Baterku zkusím využívat minimálně, protože zdroje nejsou neomezený. OK, tak teď mi hodně bušilo srdce v této pasáži. Jakoby... Tohle byl zatím brutálek, no. Tohle je jako co? A slyším klidnou hudbu. To by mohlo být znamení toho, že snad všechno bude tak, jak by se mi to mohlo líbit. Takže klid. OK. Já teďko jenom doufám, že tady ta pasáž bude trošku klidnější. Najdi jiný výtah. Jsem jako nastoupil do špatného výtahu. Seš ale šikovná replayová. Injektor, to je do lékárničky. Nice. Mám takovou radost z lékárničky. Nemáme ještě sonickou bombu. Ta se většinou taky hodí. To jsou dlouhý šachty tohle. Snad se tady nestratím. Zatím vypadá, že mě to stejně nikam jenom nepustí, takže... senzor. Proč ne? A safe. Můj oblíbený objekt v této videohře. Najdi kompresní válec a oprav výtah. Okay. Přepíšem to, že jo. Já koukám, tady chybí ten válec, je tady jeden. A je tam ještě místo na druhej. Hlavně prosím, po mně neskoušejte střílet, pánové. Nenechte se rušit. Já proti vám vůbec nic nemám. Zkusíme nějak obejít tu těma šachtama. Jo. Jsou tady 3 chlapy. Chodí tam... Jeden z pistolí tady chodí.
To mě taky zajímalo, jestli je fucking insane. Protože tahle hra není vůbec nic jiného než fucking insane. Já teda slyším v šachtách i toho aliena, jako jo. To trošku jsem si zadoufal. Jestli tohle to není třeba nějaká pasáž, kde by tady alien být nemusel. Já doufám, že tady budou nějaký looty, tak já tady zkusím projít. Protože se hodí úplně všechno, že jo? Já nemám senzor. Chcete mi říct, že já mám tak extrémně málo těch. OK, senzor, dáme ho do... Nebo já předpokládám jako, že... Jako jakýkoliv bomby úplně stavět nechci, že jo? Protože... Stejně nikoho nemůžu zabít. Tady je hodně lootu, tohle je odměna. Tohle to je odměna za všechno to utrpení, který mi tahle hra způsobila. Teď mě odměňujou tučnýma lootama. Máme na to udělat... Já nevím, máme 2 lékárničky, to asi nepotřebujeme víc. Já bych to dal do molotovu, to se bude hodit. Já jsem východ viděl tady. Máme nějaký materiály. To se hodí. A mně došla baterka. Super. Nice. Ale vydržela docela dlouho. Od začátku hry jsem ji nepřebíjel, takže... To je asi dobrá zpráva, hádám. To bylo těsný. Nějaký ten strejda tady na mě málem přišel. Slyším zvuky v šachtě. Slyšel jsi něco? Co to mohlo být? Určitě si neslyšel mě. Tady mám nějaký terminál. Jestli tady nejsou třeba nějaký ty. Ne, nejsou tady kódy. Protože tady občas dají jako najít skříně, ve kterých jsou looty. Které jsou na kód. A save. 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 Save, save. Save, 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 save. Save, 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 save. Okay. Kouřová bomba. Proč ne? Proč ne? Já se zkusím co nejčastěji pohybovat na nohách, jako ne v pokrčení, dokud to jde, dokud mám tu možnost chodit trochu rychleji. Abyste u toho neusínali. Já jsem se ale jistý, že vás to určitě baví úplně stejně jako mě. Tak. Nějaká, no. Žádný, já úplně na čtení tady tu těch dopisů a příběhů ještě vedlejších nejsem, tak jenom koukám po těch důležitých věcech, kódech a tak dále. Protože to je konec konců to důležitý pro průchod hrou. Jsem si jistý, že jestli tady mezi váma je někdo, koho zajímají ty psaný příběhy, tak to bude hodně malý procento, takže... Okay, tady máme další save. Se mi líbí, když je hodně saveů na jednom místě.
toho mám vždycky velkou radost. Protože si pak můžu dovolit chcípnout aspoň. Máme otevření dveře skladu. Jo. A my si máme otevřít ty dveře, které potřebujeme pomocí tohohle blbečka. Jo, ale my musíme takhle to. My ho musíme otevřít tále odsaď. Doslova tam, kde jsem byl. Třeba před 20 sekundama, ale hra mě nenechala vůbec nic dělat. Jo. Ale tady je furt neplatný zařízení. Co já s tím budu dělat? Jo, to není hezký, co? Jsem poněkud zmten. Ajajaj. Ne, klídeček, brácho, ale no tak. Ale no tak. Já jsem nevěděl, že se v této pasáži může spavnout ten hajzl. Tak, najdi způsob, jak aktivovat rekvizičního droida. Čiže... Já si budem muset... Jsem koukal, že tam bylo něco, co se dá tou ladičkou hacknout. Ale stejně mi to psalo, že to nejde. Což znamená, že asi budeme muset najít něco, nějaký upgrade pro naší ladičku. Jako třeba tady, co? Jako tady tato oblast je docela blaho. Tohle je doslova už 4. safe, který jsem potkal v posledních 50 metrech čtverečních. Jsem nejšťastnější muž na světě. Já nesmím sprintovat, protože to on slyší. Tak, šumara, těch znaků tam je nějak moc, ne? Jakoby moc času na to není. Ale dobrý. Dneska to mám v ruce, to hackování. Tady to jde taky otevřít. Pane bože. Nesmím to zakřiknout. Náboje do revolveru. To mi tady v tomhle playthrough bude opravdu k něčemu. OK. Můžeme něco vyrobit. Máme tady něco na lékárničku. Molotov nic. Máme tady EMPčko. Což já možná udělám. No udělám, nejde vyrobit úplně, ale můžu do toho aspoň trošku investovat, protože jsem si jistý, že se mi to bude hodit. Kdybych to teda ještě rád jednou savenul, ale to asi nejde. 2000 years later. Tady vždycky stojí za to si počkat, než se aktivuje save. Ok, nikde ho nevidím. Tak jdem dolů. A jestli na mě dropne, tak je to prostě nefér čistě. Protože nebyl vidět na radaru. A mimo radaru se nemůže vyhejbat. Čo, bráško? Tak se ukáž. Ciao. How can I help you? I need a compression cylinder. Components warehouse. Row 1, stack B. Follow me. Just keep the noise down, okay? Já doufám jenom, že tady... Já doufám, že... ta část... té chůze tady s tím androidem je naskriptovaná takovým způsobem, že mě nemůže čapnout ten... zubatec. Doufám. Here we are. Your compression cylinder will be found at the far end of this row. Počkej. Na konci dle řady. A to mi jdeš... Jo. Bohem. Jedinej dobrý robot. Pojďme si pro něj dát chvilku ticha.
dobrý, zas takovou chvilku nepotřebuje. Směs B. Výborně. Někoho musíme lootit, dokud můžem, protože tahle hra fakt jako neodpouští. Tahle ta hra neodpouští. Jo, a my teda máme na konci téhletý řady. Nice. Válec. Super. Safe. Safe. Nedostal jsem čapáka. Co teď? Jo, a můžeme zpátky k výtahu, nice. Super, máme save. Jdeme zpátky. No, tady ale tako bude už ten alien, podle mě. Žádný slintačky. Děkuji moc krát. Slyším ho. On kámo přiběhne a všechny tam zmasakruje. A pokud tam budu já, tak i včetně mě. Save. Musíme to savenout. Musíme saveovat prostě všechno, co jde. Věřte mi, stojí to za to. A. Au. To od něj není hezký. Teď tam dropnu. Dobrý, ale on sem tako nejde. A podle toho, že jsem chcípnul na jednu ránu, tak si myslím jako, že životu moc mít nebudu. Takže jdeme průlezem. Super. Tak ale zase já nechci úplně plejtovat jako lékárničku. Nebo chci. A jediný, co potřebuji, je vylézt tím průlezem, odkud jsem přišel. Což je prosím kde? Halo? To není hezký. Je teď jsem šel odsáď. Já se bojím, kámo. On mě čapne. Musím dávat bacha na díry ve stropě. Jo, nice. Počkej, jsem správně? Jo, dobrý. Tak, klídeček chlapi. Já si tady jenom rychle prolezu. Ranuju k saveu. Dávám válec a jdeme. Tak, obejít šachtu. Dávat save. Ano. Zčeknout za zády. Dobrý. Kompresní válec. Let me in. Bitch. Fuck you bitches. Bitches. Jedem. Yes sir. Tak. Uložíme to. Lidičky, dámy a pánové, páni a dámové. No já to vidím na to, že teďko
tímto ukončíme tady tu dvojdílnou epizodku. Já si myslím, že to byla pěkná prdel jak minulý díl, tak tu ten díl byl snad ještě víc intenzivnější než minulé. Byla to kurva sranda, bavilo mě to, doufám, že vás taky. Samozřejmě dávejte lajčičky, odběry, zvonečky, ať nepřijdete o nic dalšího. Mějte se krásně a do příště. Nazdar.